levý za stromů sice není je zámek, ale jo, zatím nevidíte. Tak tam je tím v bráně, tak potom můžete ten zámek vidět. Koukám, ten je teď v rekonstrukci. Je to nepřístupný. Je to taková zkušená motelnice. Je taková bílá kašna, nevím, co je to pískovec, no co to je. Vám tady ukážu zámek jakoby z boku a uvidíte i ten štít. Chodníček. To je pryč. To má ty kostky vidět. V ruce je ubytování lesák, penzion a kemp. Je to nová restaurace otevřená. Na křížové cestě.
teď směřuju směrem ke kostelu na náměstí. Budu se snažit vám ukázat kostel ze všech stran, pokud to bude možný. Tak se půjdu podívat do kostela, jak to tam vypadá. Tohle cesta doprava vede směrem ke hřbitovu. Tady někdo něco staví, nějaký barák podivej. Pak to byly lepší než ty první veterány, jak si byl tyhle. Pak lepší, nádherný auto, ty vole, americký, americký, bavoráky, těch lepší. Thank you.
Padlina. Více zřícenina. No. Na tom baráku. Takový to asi tímou odkašný. Hned u kostela je škola. A vedle školy je nějaký domeček. Tak teď se půjdu podívat. Ну, костал.